Vážení diváci, bulvární televize s kratkou BTV vám přináší nový týdeník, který se zabývá vztahy a různými problémy v Boskovicích. A jdeme se zeptat našich návštěvníků Festiválku bez bojů a válek, jak to vypadá tady s nimi a co na sebe všechno prozradí. Mě by zajímalo, jak to je tady s kariérním systémem, protože já jsem tady před 2 lety začínal s výstavou a dneska nosím odpadky. Zatímco Dave začínal jako točič piva, pokračoval jako ředitel stánku piva a dál ta kariéra stoupala. Zatímco já se snažím a teď jsem tady u odpadků. Tak to by mě teda zajímalo, jak to bude. Jak to probíhá? Máš rád festiáky a co se ti na tom líbí nejvíc? No já mám rád festiáky a nejvíc se mi na nich líbí, že na nich můžu pít. A chutná ti letošní pivo? To by mě zajímalo. Letošní pivo mi chutná, jsem zvědavý na to, jaký bude pivo příští rok.